Praca je putra címe čas. Teď host, teď mluv, je na nás. Mám už dost těch řečí, co neříkají nic. Já tě už vůbec neposlouchám, tak jak si máme něco říct? Tak dá, a dá, a dá, a dá, musíme jen. Ta slůvka jedním uchem doutá a druhým uchem ven. Jak politici v parlamentu, jen utrácíme čas. Tak dost, teď mluv, jen o nás. Jen utrácíme čas, tak dost, teď mluv.